Zdravím vás lidi, vítejte u nového videa, tentokrát vám ukážu uh, příkazy přes které lze uh, kontrolovat herní měnu. <coughs> Jednak na serveru Realm of Cups, ale možná i jinde, záleží jestli máte taky nějaký ten economy plugin nebo co to je. Samozřejmě uh, jedním z nich je Money Top, to se dozvíte uh, prvních pět uh, nejbohatších, možná by to šlo i na další ty, ale... <coughs> pevně není jsou další pozice podstatné. T, uh, taky tento příkaz nemusí umět používat úplně každý, to záleží na jednotlivých sériách. třeba tadyhle by to myslím šlo, na jiných možná ne. No, to je prostě takové ojedinělé, ale to, co tady může dělat každý, napsat lomeno many, tím se dozví, uh, kolik má zem na peněz. <koh> Pak samozřejmě uh, jsou příkazy, které můžou používat jenom uh, ti, kteří jsou ve vedení serveru a pak ty, které dokáží používat i normální hráči, tak já vám předvedu třeba na někom, kdo tady nemá nic, tak kde bych mu chtěl dát peníze, jakože dát aniž bych to vybral z vlastní kapsy, tak napíšu money, give, jméno a částku. Vidíte, že je tu změna, Ovšem, kdybych se to rozhodl dát z vlastní kapsy, tak napíšu money pay, pak to jméno a pak taky částku. Tak vidíte, že mě už ubilo a tamto hráči přebylo. Teď je asi to givnou zpátky. Protože fakt nemáme já, když se ode mě odebíje prachy. A to snad nikdo. No. Pak je tu ještě jedna věc. Uh. Když chcete naopak, hráči se peníze, tak napíšete money, take, patter, uh, prostě to jméno a uh, částku. Tak, tady vidíte, že je zase nulé. Samozřejmě může to jít do minusu. Vidíte? Tak já zase dám zpátky, aby to nebylo nějak nefér. <coughs> tak, to jsou tak nějak ty. Uh, nejzákladnější příkazy, pak ještě je tu samozřejmě řada dalších no třetí jsem použil money help a tak dále, samozřejmě můžete zjistit ty peníze ostatních, ne, když napíšete jméno money a jejich jméno a pak jsou to ještě další, ale ty jsem nikdy nepoužil protože by to úplně uh, vynulovalo ty účty samozřejmě uh, tak nějak ty uh, Základní věci jsem vám teď ukázal, já doufám, že se vám toto video líbilo a pokud byste chtěli nějaký další návod, co se týče ekonomie nebo Minecraftu obecně, tak mi dejte vědět a zatím.